čeká mě náročný den. Detektiv Sanchez, mám pár otázek. Jo, víte, ten, co vyvolám. Ano. Tak pojďte dál. Tady. Já nevím, kdy jsem volal. Dobrá, jdeme rovno k věci. Dnes jste byl 15. ledna. Kolik? 18.00. Ptal jsem se v hospodě a pár místních říkalo, že jste odešli 5.00. Ale to může Petr. Já jsem šel domů. Pár lidí vás vidělo, jak jdete kolem skvitova domů. Já už si to nepamatuju. Znáte tyto dva lidi? Jo, znám, ale dlouho jsem je neviděl. Víte, že už jsou přes měsíc nezvěstný. A víte, že jsou mrtví. Přijel jsem až z Mexika, abych to vyjasnil. Ta vražda je záhadná a vy to moc dobře víte. Neviděli jsme se naposled. Co tady chtěl? Slídil? Tak co? Prosím, prosím, prosím. Jdu ho zabít. Thank you.
U ty hospody, jo? Dáme pár piv a pokecáme, jasně. Dobrý, čau. Nepotřebuji žádný svědky, jsi moc nebezpečný. Haló? Cože? On je mrtvej? Pošli tam na mě, jsi tam byl první. Dobře, naschle. Kriminální policie, Andrejevič. Víte něco o vraždě? Ne, já jsem přijel. Tak se jdeme podívat. Jdu ho tady zatím prohledat. Vy tady počkáte. Bože. Kdo jste? Stůjte! Stůjte! Jsem detektiv! Stůjte!